Ahoj, já jsem Machy, dneska zase u Robloxu, dneska tady jsem s Vendou. Čus. A hrajeme Tower Defense. Teda, chcem si zahrát Tower Defense. A vlastně točili jsme to k Vendovi a rovnou to točíme ke mně, protože mě to začalo fakt bavit. A myslím si, že budu v tom i pokračovat. Samozřejmě můžete se všimnout, chybí mi 4 XPčka do prvního levelu, což je úplně na houby. A Vendo? Ano? Jaký bys si chtěl? Vůbec to ani nevím. Nej, třeba Island House, to je právě fajnový, jednoduchý. Je, Savitar tam není. Tak to lívnem? Jo. Dobře. Takže jsme to lívli. Tak jo, kam jdem jinam? Tak jdem... Šachovnice? Dobře, to jsem taky nehrál. Dobře. To bude celkem zajímavý. Klad Savitar tam blbne nějak, já nevím, to co se tam dělo. Ten tady zase skáče. Jo, už jsem tam. A, dobrý je to. Uf, už jsem se lekla, že sem nepřijde. No jinak, škoda, že v minulou hru jsme podcenili, dá se říct, že na konci. Prostě 10 levelů nám chybělo, ale myslím si, že jsme se drželi dost dobře. Jo, takže pokud jste to viděli, tak asi tak. Jo. Akorát jedem dolů. On tady ten Savitar není? Ne, můj skočit dolů. Aha. Chceš skočit dolů? Mně to nejde. Nevadí. Dobře, máme vlastně šachovnici, takže budeme chodit prostě po šachovnici, bude to divný, ale to. A musíme si dávat na ty rychlý. To je jak v Harry Potterovi. Jo, a jo, hustý. Tak, a odkud to bude chodit? Asi odsaď, bych řekla. Taky easy mod. No jasně. Kdo dal ten úplně? No. By řekla, že Savitar. Ano. A nevidím ho. Že tě to překvapuje. Kde je Savitar? On snad přijde. Kde je Savitar? Odpojil se. On se odpojil, chuj. To je vocas. Tak bude ve dvou, ve třech. A jeli to. Asi tak. Má smůlu. Dávám tady už čeho ty cápky. Moje. Taky. Asi počkáme rovnou... počkám asi rovnou na další, aby jsme, nebo si je mám vylepšit. Hele, jak chceš, já jsem si tam dal takhle ty dva. Tady ten ovský prej šetří na... Já, viděla jsem, no. No, a možná si je vylepším. Tak no, jo. I když ne, mám zrovna 201, no, jo, vylepším si. Já taky vylepším. Má sentry, ježiš. O, ledový? No, a ty jsme tam měli, myslím, že taky ne. Ne, to jsou rychlí. Joha. No dobrý, zatím to dáváme v klidu. Za chvilku to už bude horší. Za chvilku to bude trošku hodno. Ne horší, horší ale... Příšerný. Jo. Ale poměrně je to dlouhý, ale je nejhorší, že jak už jakoby nemáte peníze a oni vám odejdou, tak takový to... Co mám dělat? To je pravda, no. Ale zatím v cajku máme krásnou teďka pátou waveku. Už? A jo. No, jsme rychlí celkem, viď. Tak já ho dám sem. Já ti klidně uhnu, jestli chceš. Tvoje. No jen aby. Je to dobrý. Dáváme to? Nebo ne? No. Dávejte na hidden, no. Přesně tak, ale... Víš? Dali jsme to? Kousek, on má dva. Počkej, tak já ho já nemůžu. Hej, to je jedno, ne, to jedno není. Dobrý. Už, neprojde. Neprojdeš dál. Přesně tak. Tak, já dám dalšího sem. Já ti klidně uhnu. V pohodě, Maki. Jo, v pohodě, v cajku. Máš to upgradeovat na ty hidden právě. Protože... Jasně, za chvilku prou ty neviditelný. Jo. Ale mám málo. Mám málo. Tak, já to odhlasu a jdeme dál. Dobře. Doufám, že teďka už nepůjdou. Myslím si, že ještě ne. Já už si to dal taky na ty hidden. Už mám taky. Ještě toho prvního musím na hidden. Já tak. Už ho mám, já půjdu teďka na toho... Vlastně ten není můj. Já už klikám na toho tvýho tam. Jasně. Jinak, abyste věděli lidi o tom, o čem se tady bavíme s těma hidden, tak tady budete tomu pořadu tady budou běhat takový poloprůhledný.
Jo, jsou průhlední a vlastně ty klasický, jo. Když jsou jenom dvakrát vylepšený, tak to nevidějí. Takže nám na tom jsme vlastně vyhořeli v první úplně hře u Wendy. Ano. Ale teďka už víme, že tam jsou. Ano, přesně tak. A už mám jedno... Ne, sakra, už jsem myslela, že budu mít s pistolkama dvěma, ale tady za tisícovku. S pistolkama. Vlastně tohle prostředního mám nejvíc vylepšenýho zatím. A o, už tam máme i toho bossa normálního. Jo, vidím to. A zatím se do něj jako nějak nepustili. Což se mi moc nelíbí. Ale dobrý, střílíte sentrina do něj, ale... Zabijou ho nebo ne? Přijde, že ta sentrina moc jako neubírá, já nevím. A vlastně můžete mít 12, myslím, že nebo 15, říkal. Čeho? Těch nubů. 15, no. 15 nubů, dám ho nebo ne? Toho maky nedáš. Já ho nedám. To je celkem v hajzlu, protože to je boss. Další jdou. Protože mi přijde, že on ten oský nedává nikoho, já nevím. On mu dává jenom ty sentriny, chápu. Když ta sentrina ho dá. Dobrý. Máš štěstí. No, teď tady máme tyhle ty pomalý. To je v hajzlu. A už jsou tady ty hidden. Tak to jsme báji. To jsme totálně v řiti. To jsme báji. Já dám sem tohle s tou čepicou. Že problém je, že když prostě... No tak to jsme projeli. To jsme projeli, ale jako prostě že kvůli němu, protože on tam žádný ty jednotky nedává, že jo. Tak ještě, jako ještě to furt přežíváme, jo. Přežíváme to z toho důvodu, že jsou jenom tři, jo, maky. To bysme mohli dát. 200, tam nemám. Já mám dalšího na hidden. Super, já právě neměla 200 na to, abych je tam dala. A dalšího. Možná to ještě dáme. Ne, asi ne. A to škoda. A škoda. Ještě, počkej. Počkej. Dalšího. Už je tam stála. To dáme, to dáme, to dáme. Věřím tomu. Možná ještě on dá něco. Jo, dobře, tak jeden projde, no. Nevadí, 8 nám to vezme, nevadí. Je to v klidu. Teda tady trošku procházej. Nevadí. Zase jsou další hidden. Bože. No, to jsme vyhořeli. Ale nevadí. A tak počáteční první ta mapa. Bude tu zase takhle, víš co? No, jako jo, první mapa. Třeba na té druhé to bude lepší. Sice nechápu, proč se ten vocas odpojil. Nebo ho to nenapojilo, nebo já nevím, něco se stalo, no. Cajku, to dáme. Zatím v klidu, zatím je to v klidu, klidu. Taky. Třeba se dostaneme úplně až do finále ještě. Je tam ta šance. Jo, ještě. Já už jsem teďko dostal tisícovku, takže počkej, já si jaký je, co dám. Já dám tohodle. Tohodle dám taky sem. Prý ještě trochu many. By to. No, hele dobrý, jako bylo nám to 8, ale zatím to vypadá, že bychom se mohli jakoby držet, ale asi to nebude nějaká sláva, sakra, už chodí i nekromant, což ten je celkem těžký. Nekromancer. A tomu skoro neubíráme. Ale jo, to dáme. No. To půjde. To půjde, myslíš, jo? Jo. Jo, už má 2. A on zase pouští, dobrý. Dobrý je to. Tady maky straší. Tak musím, že o co kdyby. Chápu. O, 900. Už 100. Mám jedno za tisícovku. A vlastně za tu tisícovku má 2 pistolky, což je úplně bombastický. A poslední, co můžeme jakoby vylepšit, tak dostane ještě helmu, no ale... Upgradeuj si maky i ty další, co máš tam dál. Jo, ty mám upgradeovaný. Jo? Jo, v klidu. Tak jo. Jo, jako abys na ně nezapomněla. Nezapomínám. Aspoň za 5 kill člověk vždycky mám vylepšený. Dobře, já právě taky, no. I když jednou tam máš. Takovýho. Jo, tohodle. Nic moc. Tohodle. No, třeba. No, protože nemám 5 kill člověk teďka, víš. Nemáš 5 kill člověk. Nemám 5 kill člověk. Ale se, už ho budu mít. Já jsem si upgradeoval farmy teďko. Jo, Vendo, na co jsou ty farmy?
prostě každý kolo, který dáte, tak vám tak dostanete bonusový peníze. Jo. Bohužel já to nemám, protože nemám ani první level a vlastně za ty hry, kolik uděláte levelu, tak dostanete coiny pak, když jste bloby a vlastně mám málo. Takže proto jsem si stále... A že jsem si na to koupil za robuxy. Jo, aha, no, tak to já právě nedělám, že jo. No tak jako, abych vůbec mohl mít nějaký jednotky další, jo. No tak já hraju hezky poctivě. Dobře. O, ten slow boss, ten mě docela trápí. A, v pohodě. Cajku, když mám, musíš furt před něj stát. Dobrý. Ty upgradeuju všechno. V pohodě, v cajku. Já budu upgradeovat ještě tady. A já tady mám všechny už na tisícovce. Jo. Zatím v pohodě. Tady to pro slobo se toho dají, to už je v klidu. Budu se jako starat. Já jednou si dám další. I sem, protože tady jsou ty ohyby. No, bojím se toho, že to teďko ne... Když tak hrajte insane mod, dostanete za to více expů a peněz. Tak někdy příště třeba. Jo, to můžem dát třeba příště přesně. Hej, v cajku, v klidu, vždyť jsme to dali. Vendel se strašný. A už jsou ohnivý. Tak jako sorry, no. Se bojím. Já ti rozumím, v cajku. Já si myslím, že to máme teďka celkem dobře to. Rozmístěný. Rozmístěný. Je to jakoby dlouhá mapa. To je dobře právě, no. Že tady jsou hezky krása na 500. Tady se ještě trošku vylepšíme na tu tisícovku, protože tady mám jenom jednoho vlastně. Vidíš, to jaký nemám. Už mám dva. Ještě tohle, toho třetího musím. Tohle. Vidíš, já přemýšlím, že bych možná... Už jsme byli v C21, Vendo. Za chvilku přijdou ty rychlí. Sakra. Že musíme dávat bacha. Já jsem si tady jednoho odprodal, protože vím, no. Že když tady koupíš tohle, tak bude mít větší rozptyl. A když je tady vepřu, tak je to zbytečný, protože aspoň, když jsem, já jsem se ho přesunul sem. Jo. Protože má větší rozptyl, takže může střílet jakoby dál, no. Chápu. Cajku. Tak, tady už mám i full na začátek jednoho. Aha, já se právě tady musím ještě vylepšit hezky. Ty tisícovky, aby jsme tam měli vždycky dva. Taky tisícovka. A ještě někam ho pak rozmístíme, já nevím. Docela to jde. Jo, myslím si, že teďka je to celkem fajn. Sem bych ho dala. Možná bych mohl tady tohodle. Ne. Vlastně za 3000 to nechci. A nemám ráda, když ho vždycky už seberete, nemůžete ho nikam dát. Podáme sem. No, Molten je docela zákeřnej. A Hidden Boss, pozor, Maki. Jasný. Upgradeuji tady ty všechny tady vzadu, tohle taky. Nemám. Nemáš peníze? Nemám. Sakra. Pohodě to půjde. Já upgradeu tady, mám už na to tisícovku aspoň. Aha. Toho pohodě to dáme, 140 už má. Jo. Aha. Tak dobrý. 102. Já tady dám asi dalšího, předpokládám. Rychle upgrade, upgrade, šup, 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 šup. Dobrý. Já ho dám takhle vždycky do těch volných míst, jak tam nic nemáme, jo? Jo, jo, taky. No vidí, jsme ho dali, šikulky jsme. Jo. Tady jen straší. O, 25. No tak to nám pak tam jdou ty rychlí. Škoda, že tam nejdou dávat i nějaké jako překážky. Jo no. To bych tam, nebo nevím, nějak jsem si nevšimla, když jsem se koukala do šupu a svědí nos. Nevím, myslím, že žádný překážky nejsou. No, což je škoda. Máme hidden, o, snad to dají. Tady můžu za 3000 zase. Strašných peněz. Buď rád, ne? Nebo nejseš, nebo co? No, že to stojí strašných peněz. Jo, takhle to myslíš. Jo, super, to dali. O, už máme 25, Vendo. Oh. Že bys 26. Už... No, už si musíme dávat bacha teďka na ty rychlí, teďka tam půjdou stopro. I půjdou. Já tam dávám už i s těma helmičkama. Je, teď jsou rychlí. Jo. No, Maki. Dávaj to nebo ne? Maki. Ano. No, ne. Vůbec jako jo. To je GG, no.
Čuč. Ne. Ty bogo, ty rychlí jsou zákeřný. 27. wavka to byla, no. No nevadí, si myslím. Škoda. 12 minut, skoro 13. Jsme se polepšili, teďka máme lepší čas než předtím. Ale na to, že jsme byli jenom 3, tak je to super. To teda. Jako na to, že jsme fakt 3, tak je to super. Doufám, že už budu první level. Já myslím, že určitě. Jo, snad jo. Jak tam tancuje? dobře. Okej. Já si myslím, že tady bych to asi ukončila. Viď, Mendo? Jo. Protože další hra by nám dala strašně hodně, ale možná bych si z toho i natočila další díl. Fakt mě to bavilo a jsem první level, už jsem za polovinou, takže super. A to bude vlastně pro tohle video všechno, doufám, že se vám to líbilo, určitě se nechejte like a určitě napište, pokud chcete další díl. S Vendou, sama nejdu. Takže se mějte krásně a čus. Čus.